Každoroční setkání představitelů města, kulturní a školské komise se zástupci kulturních spolků a organizací se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Na pořadu dne byla jednání například o dotačních titulech. Každoročně pořádáme setkání právě těch, kteří jsou nositeli kultury v našem městě, s vedením města, zároveň s odborem školství a kultury. Tak toto děláme i u sportovců. V podstatě jde o to, že zhodnotíme ten uplynulý rok a dáme jakoby nové horizonty do dalšího období. Já využívám vždycky toho setkání, abych poděkoval za odvedenou práci, protože myslím si, že kultura u nás v našem městě vzkvětá a je o ní také samozřejmě jediná odměna, která jako pro ně je nachystána, je poděkování ze strany vedení města od starosty, takže já se na to setkání docela těším a samozřejmě se těším jakoby na nové podněty, které jsou nachystány pro letošní kulturní rok. Jdeme na jednání převážně o způsobu provozu, financování a vůbec obsahu provozu a jaksi programu Městské galerie Otrokovice, který má za sebou dva roky víceméně úspěšného, si myslím, působení v Otrokovicích. No a budeme řešit, co dále, že jo? Koho pozvat, jak pozvat, místní autory, zahraniční autory, máme na to peníze, chceme se někam rozletět, nechceme se rozletět, takové ty běžné starosti. Regionální veletrh Slovácko se zaměřením na podporu turistického ruchu se uskutečnil v Redutě v Uherském Hradišti. Mezi desítkami vystavovatelů patřil k těm hojně navštěvovaným také společný stánek Turistického informačního centra Otrokovice a hotelu Atrium Otrokovice. Líbí se nám komorní atmosféra a my chceme lidi pozvat s nadcházející cyklistickou sezónou a vodní sezónou díky přístavišti, odloučenému přístavišti Domečku na Baťově. A nabízíme tady nové propagační materiály, které vydalo město. A úplně z nejnovějších máme mlýny a náhony. A tím pádem chceme pozvat příznivce tady této brožurky na první turistickou poznávací procházku, která bude začátkem dubna. Vše se dozvíte na Facebooku a ve spolupráci s městskou televizí. Poprvé na miniveletrhu v Uherském Hradišti se náš hotel prezentuje především cyklotolkami podél řeky Moravy, jak pro dospělé, tak pro děti. Teď jsem tady měl akorát rodinu a v létě přijede, dostane limonádu zdarma a když vyhraje kupon, tak má i obě celá rodina. Nejde jenom o cykloturistiku, ale vy pořádáte i akci pro veřejnost? Ano, máme i pro veřejnost, máme velmi hezký program pro seniory 55 let a více, město třech regionů a samozřejmě s pobytem v Otrokovicích. Máme i týdenní pobyty, všechno na letní sezónu. Blíží se Velikonoce, připravili jste nějaký program i na toto téma? Samozřejmě je to největší svátek Velikonoce a proto 23. března všechny zveme do hotelu Orea Hotel Atrium na velikonoční dílničky a od 17 hodin u nás poprvé bude také divadlo Spolek Haleny o třech králích. Florbaloví Panteři ukončili svou letošní jízdu v prvním kole play-off, když nestačili na favorizovanou Mladou Boleslav. I přes výkonnostní rozdíl a na první pohled jasný výsledek odevzdali otrokovičtí florbalisté na palubovce velmi solidní výkon a můžou směle pohlížet do budoucna. Tak celkově ta sezona podle mě byla úspěšná. Po minulém roce jsme se museli zachraňovat na poslední chvíli de facto, tak letos jsme hráli s tou špičkou playoff, byli jsme tam, cíl jsme splnili, myslel jsem si, že Boleslav potrápíme víc, ale realita je taková, že aktuálně s těma špičkovými týmama ztrácíme trošku krok. Myslím si, že největší potíž je v té individuální kvalitě těch samotných hráčů, no, že ještě musíme potrénovat, aby jsme tady s těma nejšpičkovějšíma týmama, mezi které Boleslav řadím, obstáli lépe. Myslím si, že ta psychologie byla rozhodně lepší než minulý rok a uvidíme, jaký kádr postavíme na příští rok, ale těšíme se na příští rok na Superligu v Otrokovicích. Je z čeho čerpat příští rok? Ten tým se poskládal teďka skoro úplně nový, takže takovým razatím změnám asi nedojde, ale máme mládeži talentované hráče, tak doufám, že se zapojí už příští rok někteří. Šli jsme do toho, že chceme ještě nějaké vítězství získat, že se chceme ještě vrátit do Boleslavy. Udělali jsme pro to maximum, změnili jsme taktiku, prostě bohužel to nevyšlo, ale myslím si, že hráči tam nechali to, co mohli. Rozhodla herní kvalita, Boleslav má prostě řadu reprezentantů a
Tam asi rozhodlo jakoby ta individuální schopnost tady těchto hráčů, kteří nakonec to urvali na svoji stranu, ale v každém případě jako Panthers Otrokovice se na to díváme pozitivně a chceme v každém případě v příští sezóně jako minimálně zopakovat tohle, to znamená postoupit do playoff. To je pro nás samozřejmě už teď obrovský úspěch a užili jsme si to, že jsme postoupili do playoff, ale chtěli bychom příští sezónu samozřejmě to samé udržet a pokud možno zabojovat o vyšší pozice. Chceme rozšířit kádr, aby byla větší konkurence na jednotlivé posty a zapojit více mladých do týmu, aby ten tým měl progres a do budoucna ten region byl ještě silnější. Po prvních kolech to vypadalo spíše na baráž. Kde nastal ten obrat? Těžko říct, kde nastal přímo ten obrat. Asi ten tým se nějakým způsobem uvnitř stabilizoval. Nějak se ustálil i herní systém, ustálil se i jakoby, byl i nějakým způsobem tlak na hráče, na posty, museli více bojovat o svoji pozici, takže to samozřejmě ta větší konkurence znamenala i zvýšení výkonu a samozřejmě to srdíčko otrokovické, protože jsme to prostě nechtěli jsme to nechat. To je, asi to srdíčko tam hrálo největší roli, že jsme chtěli, prostě ten mančát moc chtěl. Hráčům chci poděkovat a popřát jim hodně zdraví, aby měli pevné zdraví do letní přípravy, která bude velmi náročná, aby ji zvládli a aby se porvali o zase svoje posty na podzim, protože chceme tým rozšířit, jak jsem říkal, takže bude to boj o každý flag a doufám, že i nejenom srdíčko, ale i ta dovednost herní se tam zvýší a to nás posune dál. Spřádáte už teď nějaké konkrétní plány nebo si dáte oddych? No určitě se teďka příští týden sejdeme jako výkonný výbor Panthers Otrokovice a budeme se dál domlouvat, co dál, ale v podstatě asi všichni víme, co chceme. Chceme zapojit mladé, chceme rozšířit kádr a chceme minimálně udržet tady tyhle ty místa, ne-li líp. To znamená, aby jsme hráli opravdu to playoff, aby jsme se nemuseli stresovat, že budeme hrát do playdown a ten cíl je určitě zabojovat v tom playoff, posunout se kousek dál, teď jsme si to vyzkoušeli, někteří hráči, někteří mladí si to vyzkoušeli teď závěru poprvé, doufám, že příští rok to zúročí a budou ti tahouni a budou kopat za ty Otrokovice. Ve všech pobočkách mateřské školy Otrokovice se s příchodem jara pořádají společné akce pro rodiče i děti. Velmi oblíbené jsou tvoření, jako například právě velikonoční. A na jedno takové jsme se zašli podívat do mateřské školy hlavní na Trávníkách. I letos před Velikonocemi mateřská škola Otrokovice pořádá velikonoční tvoření s dětmi. Rodiče nejenom, že si tam můžou zkusit dětmi vytvořit nějakou výzdobu na Velikonoce a potom si s ním vyzdobit zbyt, ale taky se můžou seznámit s řemesly, které se dělají na Velikonoce, jako je třeba zdobení velikonočních vajíček voskovou technikou anebo obplétání z pedigu.